Krásný den, milí diváci. Dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího kola losování velké Ceptr hry, ve kterém jsme losovali kupony zařazené do soutěže v období leden až duben. Celkem se jedná o víc než 4000 kuponů a budeme losovat 100 krásných cen v celkové hodnotě 100 000 korun. Moje jméno je Petr Havel a pracuji ve společnosti Ceptr více než 30 let. A tato soutěž, stejně jako další, je určena primárně pro naše zákazníky, členy Ceptr Klub Liv 100, ale také širokou veřejnost, která se bude chtít zapojit do tohoto losování. Všechny výhry jsou zdarma a všechny výhry podporují zdravý životní styl. Pojďme se podívat, kdo je výhercem páté ceny. A pátou cenou je masážní přístroj Hyperon, který slouží k tomu, abyste si mohli dopřát v pohodlí domova. Trochu masáže, relaxace, uvolnění, zbavení se bolesti, 5 režimů, 3 rychlosti a fantastický pocit, který může zažít každá z vás dámy. Pojďme se podívat na pátém místě, kdo vyhrál tuto nádhernou cenu. A já už tu vidím výherkyni, je to dáma z Nivnice a gratuluji paní Ludmile Hrašákové, která vyhrála tuto krásnou cenu a znovu opakuji, bez jakýchkoliv nákladů. Je to dárek od nás, od společnosti Ceptr v rámci 30 let společnosti Ceptr na tomto trhu. Pojďme na čtvrtou výhru. Čtvrtou cenou je výrobek, který je nejprodávanější v kategorii tyčových mixérů v České republice. Více než 100 000 prodaných kusů, 11 000 a 16 000 otáček. Výrobek navržený ve Švýcarsku, který obsahuje 4 nástavce, procesorový mlýnek a je to nejlepší řešení do každé kuchyně. I do těch sebemenších dámy. Pojďme se podívat, kdo tuto čtvrtou cenu získává. Také je to dáma a je to paní Růžena Valičková z Hanušovy. Takže paní Růženě gratulujeme, váš poradce vám předá tuto nádhernou výhru. A pojďme na třetí cenu. Třetí cenou je wok, legendární nádobí Ceptr, konkrétně wok o průměru 30 cm. Ideální nádoba pro rychlá, zdravá jídla, která obsahují maso, zeleninu, taková ta rychlá asijská jídla, ale i klasickou českou kuchyni. Tato jedna nádoba vám dokáže uvařit, ať jste doma 2, 3, 4 nebo 5 osob. A kdo ji získá, tuto nádhernou nádobu, pánev wok, získá ji paní Olga Štenglová z Plzně. Takže gratulujeme do Plzně, váš poradce vám přidá tuto nádhernou pánev wok. Pojďme se podívat na druhou cenu. Druhou cenou je nejprodávanější čistička vody Ceptr Edelwasser. K čemu je dobré mít čističku vody? Pakliže chcete pít čistou, kvalitní, filtrovanou vodu, která šetří přírodu, vaši peněženku a dodá vám ten pocit lehkosti, který potřebujeme všichni, tak tento přístroj patří do každé kuchyně. Kdo je výhercem této nádherné designové čističky vody Edelwasser? Tentokrát výhra putuje do Brna a já gratuluji paní Martě Komůrkové, která získává druhou cenu Ceptr Hře. No a pojďme na hlavní cenu, protože kromě jídla, pití, také je důležité, co dýcháme. Protože každý den všichni uděláme několik tisíc nádechů a buď dýcháme čistý vzduch, nebo dýcháme vzduch znečištěný. A protože 90% času trávíme uvnitř v interiérech, tak je dobré si také říct, že vzduch v interiérech je 100x více znečištěný než vzduch venku. A proto je Ceptr součástí Mise zdraví a proto také nabízíme právě přístroje pro čištění vzduchu. Nejúžasnější čistička vzduchu, nejprodávanější, mnoho superlativů bych tady mohl říct, řeknu jeden jediný. 4x po sobě vyhrála v německém Experttesten Deutschland v roce 2016, 2019, 2020 a 2021. 5 filtrů, generátor záporných iontů, který generuje více než 1 milion 200 tisíc záporných iontů na centimetr krychlový. Tato úžasná technologie může být součástí kanceláří, domácností u každého z vás. Je cenově velmi dostupná a jeden z vás ji dneska získá úplně zadarmo. Kdo to bude? Dovolte mi, abych pogratuloval v tuto chvíli pánovi z Opavy. Pan Jaroslav Reichl získává čističku vzduchu Therapier Aion a bude dýchat opuska jen čistý a zdravý vzduch. Vy, přátelé, kteří jste nevyhráli v tomto losování, nezoufejte, protože jsme připravili další kolo velké Ceptr hry, která bude probíhat v období květen, červen, červenec a srpen. To znamená, další 4 měsíce máte na to, abyste se spojili se svým poradcem a vyplnili s ním kupon a soutěžili s námi, protože ve hře máme tentokrát nádherné ceny. Například Artmix Pro, ideální systém pro teplé i studené mixování s vakuováním. Nebo na druhé ceně Morjuice Press, pomalu otáčkový odšťavňovač, který zároveň umí vyrábět zmrzliny.
geniální výrobek. Na třetí ceně můžete získat fantastickou novinku Ceptr brýle, které vás ochrání před škodlivými druhy světla, ať už uvnitř nebo venku. Na čtvrtém místě je věc, která je designová a bude se líbit, věřím, dámám, ale i pánům, protože období léta je období květin a krásně ukázat květiny ve své domácnosti vám pomůže právě váza Ceptr Ziggy, která je na čtvrtém místě. Na pátém místě jsme dali výrobek, který většina z vás doma ještě nemá. Ceptr vlastní nejstarší továrnu na výrobu nožů v Evropě v německém Solingenu. A právě Ceptr nože Olive jsou poslední z řady designových nožů, které vyrábíme v této továrně a je to novinka, kterou byste si rozhodně neměli nechat ujít. Takže příprava vašich letních salátů bude probíhat skutečně na vysoké úrovni. No a na šestém místě získáte nejnovější generaci čističky vzduchu Ceptr Mayon. Jsou to právě tyto novinky, které vidíte na známých osobnostech, vidíte je na tvářích sportovců, umělců po celém světě a je to věc, která se stala absolutním bestsellerem. Nejen v období covidu je dobré se chránit a dýchat čistý vzduch. A právě jontová čistička vzduchu vám k tomu může pomoci. Ať už je to tento, třeba růžový model, anebo tento profesionální model, který vidíte za mnou, Ceptr Mayon Pro, který generuje 20 milionů záporných jontů na centimetr krychlový a ochrání vás do vzdálenosti 50 cm od jakékoliv zdroje nákazy. Takže tyto výrobky a dalších 95 budeme losovat za další 4 měsíce. Takže chcete-li něco vyhrát zadarmo, zapojte se do soutěže. A pokud nechcete spoléhat na náhodu a přesto chcete naše výrobky, tak bych zde využil tuto příležitost, abych vám poděkoval za uplynulých 30 let. Protože já sám jsem osobně minulý měsíc ve společnosti Ceptr 30 let. A 30 let se snažíme dělat něco pro vás, klienty, pro zdraví a krásu. A za těch 30 let jsme získali v České republice a na Slovensku dohromady přes 3 miliony jednotlivých klientů. 2 miliony v Čechách a víc než milion na Slovensku. A vy všichni, kteří vlastníte naše výrobky, tak víte, jak jsou fantastické a mnoho z vás je máte doma a jste na ně hrdí, pyšní. Rádi se pochlubíte svým známým. Rád bych vás seznámil s novinkou, kterou Ceptr Klub přináší vám všem, kteří jste jeho členy. Můžete získat od teďka nádherných 10% ve zboží za doporučení nových klientů. Takže pakliže u vás někdo uvidí, ať už Mayon, čističku vzduchu, nádobí nebo mixer, cokoliv z naší produkce a řekne, to bych chtěl, doporučte ho svému poradci. Udělejte ten krok pro zdraví vašeho nejbližšího, vašeho kamaráda, známého, přátele, ale zároveň pomůžete i sami sobě, protože od nás získáte jako takové poděkování za šíření myše zdraví a krásy 10% ve zboží. No a pro ty z vás, kteří chcete doporučovat a možná chcete i něco pro sebe, bych zdůraznil, že těch uplynulých 30 let bylo pouze startem v naší misi zdraví a krásy. Stále přinášíme nové, fantastické výrobky pro vás, naše klienty. Celosvětově už nás je 100 milionů. A ty nejposlednější novinky jsme pro vás připravili v akčních setech. A vy, když budete kontaktovat svého reprezentanta, tak zjistíte, jak ji můžete získat za neuvěřitelných podmínek spolu ještě s dalšími výhodami, které jsme právě teď na léto pro vás připravili. Takže využijte to, že máte kontakt na svého poradce, spojte se s ním a žijte lépe, žijte déle, žijte zdravěji a pomáhejte všem lidem okolo vás k tomu, ať mohou žít život naplno. Život na 100%, život bez kompromisů, protože to je posláním našeho klubu, to je poslání naší společnosti a děkujeme vám, že jste součástí naší mise, mise společnosti Ceptr, mise zdraví a krásy. Hezký den.